A tady v Radiokafé na Vinohradské 12 je naprosto nabito. Přeji vám krásné dobré dopoledne, vítejte v přímém přenosu dvojky. Hezký den. Hezké dobré dopoledne, ano. Ale nedělám si iluze, že byste přišli kvůli mně. Vím, že jste přišli za tímto idolem, který tady právě sedí. Idol mezi českými herci, muzikálovými herci, dabéry. A jak mi řekla jedna z návštěvnic, která dneska přicházela, já se na něj jdu podívat, jestli je pořád tak hezký chlap. Je a tomu za rok bude 80. Dámy a pánové, mým dnešním hostem je pan... Teď se teprve začal mračit, jo. Mým dnešním hostem je pan Ladislav Županí. Článíku, krásné dobré dopoledne. Děkuji ti, dobrý den. Děkuji vám za milé přijetí. Tobě děkuji za pozvání. A ještě mi není 79, až 9. srpna. Dobře, ano. Uvedli jsme to na pravou míru. Blízká setkání právě začínají. Dobré dopoledne. Blízká setkání Aleše Cibulky na dvojce. Dámy a pánové, a vám tady v Radiokafé, vám napřímo dvojky a Českého rozhlasu zpíval Ladislav Županič, host dnešních blízkých setkání. Ladíku, ještě jednou krásné dobré dopoledne, vítej tady u nás na dvojce. Děkuji, to byl Horác Vandergelder z Hello Dali. No mě to nevypráví, já ji viděl 11krát. S náma? Samozřejmě, no jistě, pozor, my jsme chodili na začátku povinně, co by studenti herectví se na vás dívat, jak se to dělá. A nám se to tak líbilo, že jsme vás viděli 11krát. Takže jsme ti to nezošklili. Ne, ono to bylo zadarmo, my jsme směli jako studenti chodit zadarmo. Ale byli jste úžasní. Ládíku, tahle ta slavná éra hudebního divadla v Karlíně, éra tvého ředitelování, éra, kdy jste sbírali jednu táli za druhou, jezdili jste po světě. Já vím, že malinko to potom tím koncem zahořklo, ale už chodíš kolem Karlínského divadla v klidu, nebo tě to pořád štve, nebo jak to dneska bereš, když tohle slyšíš? Já chodím, jezdím taky do rozhlasu, do Karlína, takže když jedu na zpátek, tak jedu kolem Karlínského divadla. A přiznám se ti a přísám na Pána Boha, nedělá to se mnou nic. Protože to divadlo se tak změnilo. Jednak vizuálně. A jednak to, co tam hrají, že mi to teda naprosto nic neříká. Jako bylo to, byly to krásné doby, protože takhle, to znáš, nejhorší je, když je herec a vždycky se vyvěšují fermany a člověk říká, bože, v jaké ptákovině to teď budu hrát. Ale když děláš ředitele a připravuje si dramaturgický plán a víš, kdo, koho do toho obsazuješ. A ještě jsem navíc dělal to, že když jsem, já nevím, třeba Radka Brzobohnatýho obsadil do Řeka Zorbu, nebo Láďu Brabce, nebo Vaška Sloupa, nebo Jitku Molavcou, tak jsem se jí zeptal, chcete v tom hrát? A když řekli, že ano, tak přistoupili i na ten mizerný honorář, který jsem mohl dávat. A to teď jsem dělal i u té operetní části, že jsem říkal, chceš to hrát? Chceš. Takže nikdo už nechodil s děsem před ten ferman a každý byl spokojený, že hraje. No a bylo to hezké 10 let a ještě jsem měl připravenou jednu sezónu výborně, no ale když potom jak si ten magistrát jak si uvážil to, že to vlastně vedu špatně, protože jako jim nic neřeklo, že jsme byli první magistrátní divadlo, který jel dvakrát do Japonska. No prostě nic neřeklo. Se tam přines programy, no to je hezky, hezky tohle. No pak jsme projeli západní Evropu celou. No ale já si myslím, že to taky tím, že když někdo vidí, že máš úspěch, tak by to místo chtěl taky. Ne, úspěch se neodpouští, no, zvlášť u nás. No, no, no. Ale je teda pravda, že ten starý dobrý Karlín, a dívám se teď i na divačky, když chci do Karlína, chci vidět ty mažoretky, chci vidět vojáky, chci vidět boa, chci vidět koně na scéně. Ano. Tohle všechno vy jste měli, jak to bylo Hello Dali, My Fair Lady a mnohé další. Klec bláznů, no, Viktor, no. Viktorie. Ty nevadí ti, že si svoji první tálii dostal jako žena? Víš, jakože, jestli to pro herce, ty si těch odehrál těch chlapských krásných rolí plno a ty si dostal vlastně co by nejlepší herečka, byť samozřejmě, vy víte, v čem to byla právě takhle. Milý kamaráde, no? To nebyla moje první žena. Já jsem hrál taky Daphne v Někdo to rád horké. Ano. Ale protože mám nohu 3 až 4 až 40, tak mi museli ušít lodičky. A moje žena je kostýmérka v televizi a já jsem si je vzal domů, abych je ochodil, víš? No. A ona mi řekla, no to nemůžeš, musíš mít punčocháče, protože tak jsem měl punčocháče, tričko a lodičky. A takhle jsem chodil po tom bytě, říkal jsem si tu Daphne a někdo zvonil. A jak si člověk to přehlídne, že jo, že co je doma.
Tak jsem otevřel, tam byla paní poštačka, která mě měla velice ráda. A říkala, teď tuhla, kde se mě podívala, rozplakala se, neži. A říkala, pane županič, to jsem si u vás nemyslela, zabouchla dveře, šla pryč. Takže to byla moje první žena, no. A druhá byla Klec bláznu, ale no. To byla tak nádherná inscenace. A jsem tak šťastný, že jsem přispěl k tomu, že lidi začali brát i to, můžu se vyjádřit takhle druhý pohlaví, jako lidi, kteří jsou schopni vychovávat děti, kteří mají obrovský vztah k sobě, ke všem ostatním. Já jsem s tou mám strašnou radost. To byla hezká tálie. No. No já to chápu, že si nosil ty punčocháče a lodičky, ano, když si trénoval roli. No jistě, ale že jsi v tom přišel dneska, to nechápu. To jenom pro rozhlasové posluchače, že? Tady mrkám na ty, co ano, jsou tady. No, ale tak zvyk je železná košile, viď? No, jistě právě, no. No, jo, ale jak v tom umíš po těch dlažebních koskách, to jsem koukal, když jsi přicházel. Že to jo? Jsou leta cviku. Ani si mi nezavrtla noha, člověče. Bylo to dobrý. Ano, teď jsme nalákali vás, kdo jste blízko. Přijďte se podívat sem do Radiokafé, co má na sobě na krásné černé pánské mokasíny. Já než bych se zeptal na něco dalšího, tak mi špitl během zpěvu Whitney Houston, že o těch botách, které má teď na sobě, by rád ještě něco řekl. Prosím tě, kromě toho, kde jsi je kupoval, kolik stály a podobné reklamní věci, chceš opravdu hovořit o botách? Já nejen o těchto. Já ti chci říct, že nakupování bot je pro mě jedna z nejhorších zkušeností, které jsem zažil. Já jsem byl, to bylo ještě v minulém režimu, za sestrou v Přerově. A na hlavním náměstí je prodej taky partiového zboží a tam měli mokasiny, krásný hnědy a co mě zaujalo, že tam bylo napsáno Cebo Zlín. A on mi říká, ten pan vedoucí, to jsou exportní boty, ale protože tam byl nějak ten špatný šef nebo něco, jasně, tak prostě to, je to tady. A já jsem říkal, je to dobrý, říká, to je perfektní kůže. A teď mi takhle ty boty předváděl, tohle všechno. Já jsem si je zkoušel a říkám, ale mě tlačí. To nevadí, to povolí, to je vynikající kůže. Tak jsem si je koupil. Přijel jsem do Prahy a šel jsem nějak se projít a šel jsem nahoru po zámecký schodek a cítil jsem, že už nedojdu. A tam je u Ševce Matouše vinárnička, tam se potkal svého kamarádu Vítu Olmera a říkám, člověče, já si musím sednout, mě tlačí boty. A tak říkal, tak jo, tak a dali jsme si koněk nebo něco a tak pak jsem začal, proto tak jsem šel, sláp jsem na sklo, tak jsem si rozřízl ponožky, vzal jsem si taxíka a když jsem to spočil dohromady, tak jsem zjistil, že už jsem vydal víc, než ty boty stály. No, a potom mi někdo řekl, abych v ní chodil v dešti. Tak jsem chodil v dešti a oni vážně povolili. A ty jsem měli zkoušku kostýmu v divadle, ano, a to si musí vzít i boty, které k tomu budeš mít, jo. Tak jsem si, tohle mě zkoušel Míla Vále, kalhoty, sako, a říkám, sundej si boty, vzal jsem si moje, a najednou říkám, člověče, já tam mám nějaké cucky na tom, na těch ponožkách. A on říkal, no jo, co to máš? Kam, já nevím. Tak sak do těch mých bot z Přerova a tam byl, aby to mělo krásný tvar, takový ten papundekl, no, co drží ten tvar ty boty. Jenomže on ty papundekly vytáh a mě ty boty byly najednou velký a je musel v divadle nechat. No. A teď mi Hanka koupila tyhle mokasíny a říká, člověče, to tady tě leze nějak palec. Tady to je taky, vepředu tam byla taková z umělý hmoty, aby to drželo špičku. A vyndal jsi to? Ne, ne, já v tom chodil 14 dní právě. Takže já už se bojím nakupovat boty. Ne, tak to je úžasný, když tady máte, ano, takového mistra divadla, ano, mistra, ano, dabingu a bavíme se o tom, jak si kupovat boty, ale já jsem se vlastně chtěl zeptat, jak se vlastně teď máš, Ladíku? Teď máš boty krásné, vyndal jsi tu špičku, takže boty tě netlačí, ale čím v aktuální současné době žiješ? Ty ses mi svěřil, že jsi přijel z natáčení, takže točíš, ano, hraješ divadlo, takže nejsi penzista, který by si užíval, no, tak jako, chraň, že... Pánu, no, užívám si, ale někde jinde, ale ne penze. Takhle. Já jsem, co jsem odešel z toho Karlínského divadla, tak jsem hrál v Ústí nad Labem, v divadle Pod Palmovkou, v divadle Broadway, v divadle na Fidlovačce, s Božidanou Turzonovou jsme hráli výbornou věc, Ginger a Fred. No tak jsem hrál hodně v divadle a pak nějak jsem zjistil, že takhle, když nechodíš do divadla jako třeba domů, tak prostě seš nájemný herec, že?
A mě to nějak, nechci si přestalo bavit, ale takže teď hraju jenom ve dvou divadle, v divadle Kalich a v divadle Bez zábradlí. Tam hrajeme výbornou věci s pane premiére, což Češi berou úžasně, protože je to o Evropské unii, že jo. A už víc nechci, protože zaplať pámu mám víc práce vedle, hodně dělám dubbing, teď jsem točil film s famákama, úžasný lidi, ale je to prostě podle toho sokolského hesla ni zisk, ni slávu. To děláš zadarmo, jo. Ale výborný, taková parta, ty mladí režiséři, a to, tak, no a ještě jsem zjistil, že nejsem žádný prdola, protože mě brali mezi sebe, jako to, a hrál jsem takovýho hajzlíka, ale bylo to hezký, no. A jinak jsem měl hodně dubbingu a to ti chci říct, duboval jsem poslední film svého oblíbence Clinta Eastwooda, jmenuje se to Cry Mucho. Mucho je kohout, jako říkají tomu kohoutovi. A představ si, on hraje hlavní roli, režíroval to a bylo mu 91 let. A já jsem seděl na zadku, ale je to krásné, jak jsme s tím Eastwoodem zestárli. To já jsem dělal jeho první filmy, že jo, pro hrz dolarů, pro pár dolarů navíc, pak všechno, milion dolarů, baby, tohle. A tak nějak, já jsem teda mladší než on, ale už o moc ne, ale je to hezký takhle s někým stárnout, s takovou superstar. No, ale no. Já když jsem ho tady měl ještě, tak říkal, ale je krásný starnout se Županičem. Je to velká výhoda, že mi vy Češi rozumíte. Láďa Županič v Blízkých setkáních. Láďo, ptal jsem se, co u tebe nového, jak teď žiješ, to nás zajímá v Blízkých setkáních. Povídali jsme si o práci, ale vrtněme se do soukromí. Ne, že bych šťoural bulvárně, no. Ale zajímá mě to. Čili pozor, jako když jsme mluvili o tom věku. Ono je to velmi málo vidět v českém showbiznisu. Neustále čtete o tom, jak se někdo rozvádí, jak se rozchází. A když někdo řekne, my už jsme spolu 2 roky a všichni říkají, vy jste spolu 2 roky, jak jste to dokázali. Ládíku, jak dlouho jste spolu se svou třetí ženou? Láďa dlouho zkoušel, než našel. Ano, jo, ano, ale... ano. Ano, já jsem měl první ženu Helenka, s tou mám syna Ladislava. Helenka byla krásná ženská, nádherná. Krásný nohy, všechno. No a pak jsem potkal... Ale to je hezký, že to říkáš, já bych nečekal, že než... Ale jako kdyby si řekl, moje první žena, ta byla vošklivá, s tou jsem to... Já nechápu, jak jsem si ale to byla jasný, krásná, že... To je krásná, já jsem se pak setkal... S ještě krásnější. S herečkou Janou Drbohlavovou. No. A to je... Já jsem se tak jaksi zamiloval strašně. No a jak to přišlo rychle... Ne, nechci říct, to rychle odešlo, ale bylo to takový kvapík, bych řekl. Ale mám zase Honzíka, syna s ní, takže já jsem dopřál vlastně každému synovi takový ten přepík, že má každý jinou maminku. A ne, ale oba dva se povedli, moc se povedli. No a teď máme s Hankou Davida a s Hankou jsme, je to možný, od no. roku 1975... To znamená, že vy budete za, no, za 3 roky, budete spolu 50 let. Já doufám, že budeme, no, jako já myslím, že doufám, jako, že budeme zdraví všechno, ale jako je to takový hezký život, člověče, jsem zjistil. Jo. Takový, když člověk se žene pořád od něčeho k něčemu a pak zase k něčemu, jako nespohodlný jsem, to přísám, že ne, ale prostě oceňuješ určitý klid, určitou takovou vzádek, že máš krytý záda teda a všechno, že je hezký, tak jako nechtěl bych to měnit, nechtěl. Ale jde člověk přes ty zkušenosti, že jo? No jistě, vždycky, no. Ty jsi musel nabít. Tak? Já jsem, ano, musel, no. Ano, ano. Ano, milí posluchači, sklidněný bouřlivák. Ne. Našel klid manželského přístavu. Ale bouřlivákem jsem zůstal, to ano, jako... Samozřejmě. Já jsem tě dobře sledoval. Ano, ano. Tady ty dvě mladé dámy u toho prvního stolečku, že hezké, máš, ano, že je ano. máš zkouknutý. Ano. A to mi teda, vy jste přišli speciálně na Ládíka? Mají hezký nohy. Počkej, to mi nedá, abych se nepřišel zeptat. Co vy tady děláte? Jako vy jste tady omylem nebo jako, ne že byste nebyli naše věková skupina, ale vy se tady opravdu vnímáte, že jako co tady děláte? My jsme tady na výletě.
A náhodou, úplně náhodou jsme se tady dostali. Jsme tady šli na kávu a zjistili jsme, že tady budete. Tak jsme poprosili servírku, jestli by tady našli dvě místa. A že teda jo, tak jsme rádi přijali a jsme moc rádi, že tady jsme mezi váma. No jistě, no. Správná odpověď byla hned, co jsme se dozvěděli, že je tady pan Županič, tak jsme... Odkud jste přijeli? My jsme od Opavy. Ano. Že jo, ano, to slyšel. Ano. Tak ano. Prosím vás znova, hned jak jste se dozvěděli. A co vy tady děláte? My jsme tady přijeli na gastrofestival. A ne, za Županičem jste přijeli, to vzáknete. Vy to necháte, dát gastrofestival, prosím vás, s tím jděte. Kde vy se tady berete, takové dvě krásné mladé? No my jsme se přijeli podívat na pana Županiče. To je práce dneska s těma divákama. Já to hned poznal, odkud jste, protože ne nadarmo jsem 380krát hrál Migince v My Fair Lady a vy máte takovou tu specifickou, ale já jsem zprostý, jo, v klidu, jo, jako. A já ti musím zaspívat krásnou písničku. Já jsem dělal přijímačky na JAMU. A teď, protože v té době jsme měli takovou kapelu, já jsem zaspěl nějaký populární písničky a tak, a paní Kurandová, babička, říkala, pane Županič, a umíte, nebo soudruhu, já už nevím, umíte také něco lidového? A mě ti nenapadlo nic jiného, jak to, protože musíš hned, že jo? No jasně. Tak jsem začal zpívat hanáckou písničku a čím víc jsem se blížil k tomu konci, tím jsem zjišťoval, že to bude asi průšvih. A já jsem zpíval, Anko rozmilá, proč si nechtěla kréčiřa za moža? Anko rozmilá, proč si nechtěla kréčiřa mět? A teď to přišlo. Kréčiř má těhlečko na prstek, jehlečko, trkaš před sebou, kroti prdelou až městečko. A ta paní Kurandová, Vlasta Fialová, Pepi Karlík se tak smáli, že jim řekli, to bylo hezký, ale mě nic jiného nenapadlo v tom okamžiku, ale ono je to v tom nářečí, takže tam to je hezký, pořádku. Ale je hezký, že ses upejpal před paní Kurandovou, ale do rady a to zase zaspíváš, aha, jako ano. No tak je to jaksi moje dětství, no, že? Jsme tady tak mezi sebou, no, to jsou všechno dámy, které přijeli na tebe. Ne. Ty, ale po nich ani nekoukej, ty přijeli na gastrofestival. Ladislav Županič, Blízkých setkání. Ano. Ano, je mi velkou ctí, že můžu zase po nějakém čase zaskakovat tady v Radio Café na Vinohradské 12 a je mi velkou ctí, že mým hostem smí být taková legenda, jakou je Ladislav Županič. Já nejsem hvězda. Ty nejsi hvězda? Ne, prosím, ne, ale ne. Legenda, co vy na to, ale jo. Je, jste na mě hodný, děkuju vám moc. Rádio, ale podívej, co všechno si dokázala, teď nemyslím, co jako si natočil, nebudu jmenovat jednu roli vedle druhé, ale co si dokázal v divadle, v dabingu, ty role, ty ohromný role, který si hrával v Karlíně, přece všichni ty Higginsové, Hello Dali, My Fair Lady, to přece je splněný herecký sen, přece to v člověku musí něco udělat, ten Karlín kolik mýval, 1200 míst, to ano, přece největší divadlo. A najednou ty tam vyjdeš, zušlechtuješ tu Lízu Dulitlovou a najednou bylo to, tak jako... Bylo to hezký. Ale já ti řeknu, v čem bylo tajemství. Jako, když jsi ředitelem, tak jak jsem ho dělal já, tak jsem si dělal dramaturgický plán. Chtěl jsem hrát, protože já jsem celou tu dobu tušil, protože jsem tam byl dost dlouho, co by to divadlo potřebovalo, co tam chybí. A tak jsem začal naplňovat ty svoje touhy a při té příležitosti jsem se obsazoval. Takže jsem věděl, že když budeme hrát My Fair Lady, a to myslím vážně, tak tam jiný Higgins není. No jasně. No, ale za to jsem... Ježiš, tam byli báječní lidi. Blanarovičová hrála Lízu, ano. Skvěle dostala za to Thálii. Vladimír Brabec, to byl Pickering, který už nikdy nebude. Ten to vystřih takovým způsobem. Vašek Sloup hrál Popeláře a ten měl kliku, že vypadal i v civilu jako popelář. Takže jako to bylo, no něco, jo a Jarka Adamová. No. Paní Adamová hrála moji maminku. Ten dostih nádherný, ta krásná ano, scéna na tom dostihu přece. Jak zařvala Líza, už jsem to zpíval jednou, to slovo, tak to nebudu opakovat. Hejbni tou slovu, ano. A s chnílou si ještě mohl říct. Ano, hlínou. Skoro. A Jarka Adamová, když na ní vzpomínám, to bylo krásný. Jsme přijeli do Japonska, byli jsme tam přes 5 neděl, hráli jsme My Fair Lady. Hráli jsme v češtině, zpívali v angličtině a já jsem závěr říkal japonsky. A teď jsme přijeli a
přijeli jsme do Tokia, letěli jsme do Miyazaki, to je úplně nejich, a pak jsme se naspátek přes Tokio až na Osaky. A ta Jarka Adamová všude chodila a říkala, zaslíbená země, tady se všude může kouřit. No bylo to krásné. No, Ládíku, herec samozřejmě dorůstá do určitých rolí. Dámy to mají možná složitější, herečky, že sní o nějaké roli a tak jako odrůstají z ní a říkají, hele, už nemám věk na to, aby mi dali to nebo to, ale zase do určitých rolí se dorůstá. Ano. Je něco, na co by si třeba ve světě muzikálu brousil zuby a říkáš si, kdybych byl tenkrát v tom Karlíně, tak teď na prahu té osmdesátky, teď bych byl akorát zralej na něco. Je nějaká taková role? Já vím, že to je taková hloupá moderátorská otázka. Tady paní se dívá z ulice, ano. Jestli si to ty nebo ne. Ano. Taky byla fešná. Na prahu osmdesátky máš strach, aby ses naučil text. To je jedna věc, jo. A já jsem, protože jsem měl ty čtyři krásné role v Kralíně, to byl Higgins, Klec bláznů, že jo, Zazu, Vandergeldra v Hello Dali a pozor, toho podvodného advokáta v Chicagu. Ano. Tak to jsem měl rád. Takže nikdy jsem si nevybíral něco, tak vždycky jsem si vybral něco, že jsem viděl v tom divadle, že tam nikoho nemám na to. Jasně. A ono to vždycky vyšlo, to je zvláštní. Ale já si ti přiznám, já už po něčem netoužím nějaké roli. Možná, jak jsem obsadil toho Radka Brzobohatého do Řeka Zorby, tak to bych si možná ještě zahrál. Jak on říká, já nic nechci, já nic nemám, jsem tak sám, jak jsem zpívá Zorba. Tak to je hezký, to je hezký. Ale jako já už teď dělám jenom činohry. Mě už ten muzikál nějak si nebere, ale to je tou nadprodukcí těch muzikálů. No. To nejsou příběhy, to prostě někdo napadne někoho něco, napíšou na to písničky a pak se to hraje 2,5 hodiny. To nejsem nějak zapšklej, ale ono, protože ty muzikály, které jsem dělal já a tady u nás, tak se opírali o obrovský zázemí příběhů. Jasně. Že jo? A jako činoherní příběhů, všechno. Dokonce, když jsme jeli podruhé do Japonska, tak pan Osawa chtěl netopíra, klasiku, a to je zase známá fraška. Činohra taky vídeňská. A to se dělalo, to chtěl v němčině. Takže to jsou, všechno se to opírá o příběhy, ale já jsem byl teď na nějakých muzikálech a že by to byl příběh, teda opravdu to netuším. A navíc teď je taková móda, když nám tenkrát někdo vstal a tleskal lidi ve stoje, to bylo něco. Když byla premiéra Klece bláznů, tak to mám natočený. Potlesk trval 14 minut, to je strašidelně dlouho. A ještě lidi stali, že jo, a tleskali ve stoje. Já jsem byl na takovým jednom díle a teď byl konec a teď všichni vstali, jako kdyby bylo povinně, víš, jak na Gimplu. Děti, vstaňte, přišel pan ředitel. Tak prostě všichni vstali a já jsem zůstal sedět a vedle mě ještě nějaký sousedé a teď se na mě všichni dívali jako na nekulturního barbara, proč nestojím. Nevím, jako, je to asi móda teď. Ne, je proto takový hezký český výraz a říká se tomu devalvace standing ovation. Je, to si teď řekl jsem hezký. Na to přišel, to je hezký český krásně, výraz. Ano, to si řekl krásně. No. No. Ale je jako, ty činohry hraju rád, protože já jsem vyučený, dále si to tak říct, činoherec. Já jsem dělal činohru na JAMU, ale tam bylo strašně moc zpěvu na JAMU. Tam bylo tolik zpěvů, že se pak tím někteří malí kolegové živili. Jirka Štědra, Hanka Zagorová, všichni jsme zpívali. Jakože jo. Takže to byla taková, to byla krásná škola. Ježíš, to bylo krásný. No jo. A nějak to uteklo, člověče. Já jsem šel na JAMU, protože už to tady všechno řekl. Já jsem ročník 1943, 9. srpna, a já byl všude nejmladší. Protože nás bylo hodně těch válečných dětí, jednak protože co měli taky lidi za války dělat a potom taky hodně ženy se bály, že budou nasazeny totálně, víš, tak měli děti. Takže nás bylo strašně moc, tak já jsem jako srpnový byl poslední a pak už zase brali další ročníky do dalšího roku. Takže já jsem byl všude nejmladší. Na základce, na gymnáziu, na JAMU, v divadle,
No teď mi říká, že jsem na Prahu 80. No, ne. To je strašné. Ne, prosím vás, jenom ať se mi host sklidní. Je tady někdo starší, než je pan Županič? Není. To nebyla dobrá otázka. Není. Promiň, dáme si další písničku. Hostem dnešní. A pozor, tady paní se hlásí. Podívej se. No jistě. Ano. To je tvoje porodní bába. Ano. Blízká setkání Aleše Cibulky na dvojce. A jejich hostem tady v Radio Café na Vinohradské 12 stále Ladislav Županič. Děkuji ti, Aleši. Ladíku, ještě budeme pro tebe i pro naše posluchače mít jedno malé překvapení, ano. Co jsme našli tady v archivu. Ano. Ale ještě předtím chtěl jsem si s tebou popovídat na téma, které byste možná nečekali, a to je historie rakouské monarchie. Já jsem se dozvěděl na internetu, že Županič tomu velmi rozumí, historii rakouské monarchie. Ale to je Županič mladší. To já právě vím. To já právě vím a chtěl bych, aby se pochlubil. Ty jsi tak jako jenom malinko utrousil, že jsi pyšnej na ty svoje kluky, ale já, když jsem se díval, tenhle ten monarchista, no. Nebo monarchista, ten, co se tím zabývá, to je teda ale bedna, on je jeden z největších českých odborníků vůbec na rakouskou monarchii. Evropský dokonce. To je geniální. No, já bych to chlub se táto. Protože mám ty syny, tak David je scénarista, dramaturg, Láďa měl výcvik Mosadu v Izraeli, si představ, chlap jak hora. No a já měl vždycky rád dějiny. A když jsme chodili s Honzíkem na procházky v Krči, tak jsem mu vykládal tak jako dějiny všeho a to. No a ho to nějak chytlo a dneska je z něj jeden z největších odborníků na Rakousko a Rakousko-Uhersko. Mluví teda německy jak česky, což mě pije krev, protože já německy neumím. Ale řeknu ti krásnou příhodu s ním. Já jsem točil s Němcema film a arcibiskupa jsem hrál za Karla Velikýho. A strašně moc textu a mi říkali, to můžete v češtině, ale tam je takový monolog, kdybyste se ho naučil v němčině, bylo by to dobrý, protože tak já jsem se to naučil v němčině a šel jsem s Honzíkem na procházku. Říkám, Honzo, prosím tě, já mám takový monolog v němčině, já ti ho řeknu, jestli mám dobrý přízvuk, jo. Tak jsme šli a já to tomu Honzovi říkal všechno a on je poslouchal a pak mi řekl, tati, přízvuk máš výborný, ale já ti vůbec nerozumím. Ale tak mě napadá teď možná, já budu mít šanci zase během léta zaskakovat tady v blízkých setkáních, že bych si mladýho Županiče pozval, prosím to tě. To by byla dobrá věc. To by bylo dobrý věc. No. Česky teda bychom si povídali. Česky, a můžeš i německy, kdyby se nebo anglicky. No, protože... Můžu, ale nechci. Teda no. Chci, ale nemůžu. No. To je trošku rozdíl. Napsal takovýhle bychle, aby šli byl neuvěřitelný. Protože mám z těch dětí radost, teda takhle. Jako... No, a teď přemýšlím o tom... Že máš ještě jednoho nějakého... Ne. Přemýšlím o tom, jestli někdo z nich je rozhodný. Není. Ne. Tak vidíš, tak v tomhle se nepotatili. Oni našli hned. Akorát David se jednou, ale to by za to nemohl. Ale Honzík... Nemusíme zase tak podrobně tu vaši rodinu. Země udělá dědečka, no to je jo, právě taková věc. No. Mám Elišku a Aničku a on jako historik tak dál taky krásný český jména. Ano. No a Eliška a Anička jsou krásný. Ano, máme hosta do blízkých setkání mladej Županič, už si to píšeme. Ano. Tak prosím tě, závěrečná píseň. Ano, prosím. A já se na to tady dívám. Co? Prosím tě, co bys mi k té písni řekl? Je to hřích tvůj, který je starý přesně 50 let. Který? A jmenuje se Náušnice z jahod. Vzpomeneš si na to? Neblbni. To tam máte. To je tady, no jistě. A to je tady, na dvojce, to je jedna z nejhranějších písniček. My prakticky vstáváme, uléháme s Náušnicí z jahod. Jo, jistě to napsal slova Ota Žebrák. To byl herec a textař. On taky napsal třeba text Heleni Vondráčkovi. Dál mi náramek. Ano. To je 50 let, to je strašný. Jistě. Já tady mám dokonce i takhle malinkou tu gramofonovou desku, tam dali omylem nějakého fešáka na ten titul. Jo, jistě. A druhá píseň na té desce se jmenovala Srdce z perníku. Takový věci ty jsi dělal, víš to? No, ale to bylo tak všechno potom.
jako to, tak se, ale natočil jsem hezký věci potom, ale bohužel to nevyšlo na deskách. No, ano. Tak to bude závěrečná píseň, se kterou se dnes budeme loučit. Milí posluchači, já jsem moc rád, že jste dorazili sem do Radio Cafe. Samozřejmě teď budete mít šanci, budeš se podepisovat, fotografovat. No ne, ještě, že je to zvukový, protože já se při té písnice budu zřejmě červenat. Ne. Protože... Ježíš, tak prostě to si natočíme. Máme tady kameru, tak jako, ale to už... Prosím tě, a kdyby si jenom, ono to bude takový efektní, kdyby ses tak v polovině, má ta písnička 2.20, kdyby ses tak v polovině dojal ještě, ono to bude vypadat. Hele, doba je takovou založená na efektu. Jo? No. A mám se rozplakat tady? Ne. No, ale až tak po minutě a půl, dobře, aby to nevypadalo, že... Mávneš na mě. Dobře. A až ta písnička skončí, tak si jako nonchalantně sundáš ty lodičky. To bude efektní. Ano. Ještě jsem ti chtěl poděkovat za pozvání. S tebou je to vždycky radost. A to myslím vážně. Yeah, ano. No, s tebou je to radost. Děkuji. To je odzbrojení moderátora v závěru povídání. Milí posluchači, zítra blízká setkání s Tereskou Kostkovou a jejím hostem bude Julius Lukeš mladší, lékař a cestovatel. No a já vás rovnou pozvu k poslechu sobotního toboganu a říkám to schválně před Ládíkem. Představ si, to nechci jako zase narážet na ten věk, ale to bude v sobotu slavit v toboganu 80. Jirka Štědroň. Blahopřát mu přijde Lucka Černíková ze Semaforu, Ladislav Frej, Jiří Suchý a těsně před polednem dorazí do našeho vysílání, ne až v sobotu, se tak kouknul na hodinky. Můžu něco říct, no samozřejmě, máš minutku ještě, můžeš cokoliv. Hejte, já se celý život řídím Immanuelem Kantem, že náhoda je konec konců Bůh. Jirka Štědron byl můj spolužák, ročník vejš, s Láďou Frejem, Petr Pelcer tam byl s ním v ročníku. A Jirka nějaký čas dělal na počítačích nebo co a jednou šel kolem Karlínského divadla a zavolal mi zvrátím se tedy z recepce, jak se říkalo honosně, a ten pan režisér říká, je tady pan Štědron, říkám, ať jde nahoru ke mně do ředitelny. Tak tam šel a tak jsme si pokecali, dali jsme si kávu a ten Jirka říká, Láďo, já bych se chtěl zase vrátit divadlo. Kdyby jsi na mě někdy vzpomněl, můžeš se ho na to v sobotu zeptat. Ano. A dělali jsme hned inscenaci Viktor Viktorie. To je úžasná americký muzikál. A já jsem tam našel nádhernou roli, kterou jsem spojil dohromady, aby zpíval a hrál a dal jsem to Jirkovi Štědrňovi. Jirka, no to je náhoda. Po premiéře přišel za mnou pan Suchý a řekl mi, nebude vám vadit, když si to Štědrňu vezmu? Takhle to dopadá. To. No. Ladislav Županič, hostem dnešních Děkuji. Blízkých setkání a náušnice z jahod. Od mikrofonu se loučí a krásný den přeje Aleš Cibulka. Mějte se hezky a děkujem, Láďa Županič. Děkuji taky moc. Děkuju. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.